Den. Tady zase Polas, vítejte na kanálu ZKČ Let's Play. Dneska tady budeme se samozřejmě pokračovat naší kampani za Francii. Co se stalo minulém díle, tak pořád začali jsme vlastně už ve válce, v té století jsme byli, dobili jsme všechny území Anglie tady, trošku jsme tady pokusili se o útok na Portugalsko a to se moc nepovedlo, bohužel. No, možná i bohudík. Co se mi zase seká ta hra, myslím proč. Jo, dobrý, tak jo. Nemůžu vám dát white piece? Ne, nemůžu. Jo, co byste mohli give me co? Jo, že byste mi... Jo, vzdát se toho, válečně reparat, ale vzdát se nároku na nějakej, co to bylo? Maroko, na něco v Maroku, na všechny vlastně, co mají klejmy na Maroko. A offer, kdybych uznal... Oni by to vzali, ukončil bych to jenom s Portugalcema, což by se mi hodilo, takže jo, pošlu jim to. Tak, samozřejmě uznám porážku, bere mi to nějakou prestiž trošku, jo, ale já pořád jdu docela dolů, takže nic, no. Tak moc mi to, jim to spíš dalo prestiž. Samozřejmě, já potřebuji, aby tady ta armáda, ta ustupuje, jo, dobrý, tak to je v pohodě. Tak zbavili jsme se jedné hrozby, teďka už jenom s těmi Angličanama se vypořádat. Trošku se bojím, že mi tady pošlou nějaký pozdrav, nějakou armádu, ale já spíš myslím, že brzo tady by mě vypuknou ty spoury, už to je moje Mild Winter, což ubírá attraction a supply limit. Ale zase, jo, pro nepřítele jedno, to je dobrý. Provinční history, Oxfordshire, Riverside, Manchester, blablabla. Derby. Tak, co já bych se mohl zaměřit na tu vazalizaci, já jsem chtěl tady ten Armaňák vazalizovat. A Baron Kor to nedělat nebudu nikdy, to je blbost. Tak, jo, mohl bych taky ideje, jaký jsou tady nový, to jsem vlastně ukazoval, nebo neukazoval, jsou tady humanistické ideje, vlastně influence ideje, jsou taky jako navazali a tak, to bych se docela hodil. A docela to je dobrý třeba na aggressive impact, což se docela hodí. Dává to dokonce i to, i diplomatickou reputaci, je takový hodně dobrý. Manchester, ta, jo, to dává s force limit. Komofazal, tady to by se mi hrozně hodilo, to influence idea. Potom když tak to humanistický, protože to má zase kvůli náboženství, aby se nebouřili. Jsi takový, když tam podle mě budou pronikat ty protestanti. A nebo taky možná by bylo dobrý potom si dát nějaký spíš už válečný, ale rozhodně první bude to influence, protože to dává hrozný výhody mně. Jo, a já mám nějaký francouzský ide, tak mám jeden diplomaty, diplomatický vztah můžu mít navíc. Tak, oni tady mě něco blokujou, ale tak jako co oni s tím, tady mi to dobývá Lotrinsko. Oni teďka už de facto, to je o ničem, pro ně ta válka. Ježiš, umřel mi král, jo. Louis de Valois. A možná, že byl i dokonce lepší než tamten. Jo, nový potomek, ten je hrozný, ten vůbec nemá válci, si ježiš, to je taky pako. No, tak to bude blbý, no. Teďka, jak jsme na tom s technologiema? Rozhodně by se hodilo, no, si předtím nabustit nějak ty vojenské technologie, protože ty se vždycky hodí, jo, proto máte výhodu oproti ostatním státům. Provence je v tom se mnou, což mě docela překvapuje, když mě Provence většinou nemá rádo, nebo v té minulý, jako v té staré hře, nikdy nemělo rádo Francouze. Tak musím také něco divět. Kde je ta? Tady je ta 13 tisíc armáda a ta druhá, ta co ustupovala, ta... Někde, o, to je tady. No a ty se musí zase opravit ty armády. Tak, jsme trochu mínus v stabilitě, jo, to bychom mohli trošku vylepšit, teda jako, přímě. Když se to, o, co to je, manpower, administrativa, nebo administrativa. Šprech, jazyk. March. Počkat, to se nechtěl, co to je? Nějaké, jo, válka, oka. Glorious. Dává, jo, climb, máme climb na Normandii. Jo, jestli postavíme univerzitu, dám vám tu manpower, která by se nám rozhodně teďka hodila. A ta myslím, i když to není tolik manpower, tak ceně by se hodila. Čím jsme hrozně dolů s manpowerem, takže ta válka je pro nás potom de facto prohraná, když máte málo těch, když máte málo mužů, tak je to těžce vyhratelná ta válka. Proto, ježiš, Maria, co to je zas, jsem si toho nevšiml. Recall. Jo, máme dobrý vztah s tím, s Československem, ale spojenství by pořád nedalo. Určitě ne.
No, nedalo, protože jsme ve válce. A jinak by dalo. Samuelovci jsou tady Marko Veliký Samuelovec. Nemá potomka, což asi umřel ten obrovský, tak to je mi líto. Přímě upřímnou soustrast. Tak, tady to by měli, a ty Česko, to bude už není v tý, ne, v tom, ty pořád se pořád. Pořád to je 0-0, no, tak to je zajímavý. Británii klidně projít může, ježišmarja, já si musím pauznout, já jsem teďka. Takže počkat, takže takhle, vy se spojte. Ty já mě pochodu, anglický armády, já si to nevšimám. Ježiš, 11-13, jo, dobrý, takže vy tam hlavně nestojíte, oni tam samozřejmě stojí, že jo? Tak jo, tak tady ty armády, to je špatný, to je velký špatný. Kam oni jdou, oni se jdou sjednotit, no to, na to zapomeňte. Takhle. Teda. Takhle si to jdu do Francie, musím napochodovat. Máme tady hodně mužů, no což je pro pruser, že jo, zase v téhle armádě. Takže to je Enfort of Cardinal. Jasně, kardinál. Jo, ztratili jsme kardinála. To není moc dobrý. Nemůžeme pořád. Mám tady nějakýho? Nemáme. Ale tak počkat, já musím tady tu armádu rozdělit, protože to je blbý. To je hodně blbé. Tak já vyhodím tady ty. Tak, select. A vy půjdete sem, my se spojíte s tam tou armádou. Tak ta 14, jo, ta 14 nic nebere. Co to je? Orléans nás urazilo, jo. No, co to je? Jasně, že ne, na ně máme to, teďka můžeme s nima vyhlásit válku. Mimochodem, jo, oni se tady stáhli, tadyhle z té 11, jo, dobrý, takže v pohodě. Jsem se bál, on ještě nějak moc, ale že tam nevypukly ty spory, já vždycky si to pamatuju, ale tak každopádně jedno. Tak, v historii se nikdy nic neopakuje, to bych měl taky vědět. Tak, každopádně, kdo je ta naše armáda tady až teprve, no. Ne, ježiš, vy takhle v obě dvě tady ty armády. O, tak, v obě dvě, tady. A ježiš, já ani nemůžu označit v obě dvě, jak to neumím trefit s tou myší, teď to jsem v obě dvě na armády, no tak, hop, tak, oni jdou na ně, já vezmu ty no v Normandii, teda v tom případě, a oni jdou tam taky, no, tak to bude velká bitva. Tak, pojďte. Ježiš, proč tam ten to Provence nejde? Co to má Provence za problém, ty jo? Já to sám nedám pro vás. Pojďte tam, ještě tam. Oni jdou sem, jasně, ale proč se to Provence dělá, ty jo? Když šlo sem, tak si je nádherně podá. Já jdu samozřejmě teda sem, protože to jako nemá období, co se to Provence dovoluje a vůbec nechápu, proč to dělá. No leader, tam oni ani mají leadera ty v Provence, no tak to je na nich vidět upřímně. Tak, potom to, jo, oni jdou tam do TT, oni jdou tam léky lid, Provence tam snad projde, myslím teda. Jak se vám tam daří? Blbě, no. To je dobrý. Tak samozřejmě já musím vymlátit tady tu jednu armádu, tak. 25. juna, oni ani kam nejdou, takže v pohodě. Musím tady tu válku vyhrát, tuhle válku nesmím prostě prohrát. Sem ani nemůžu a oni sem přijdou ty loterinští, to tak. Kam jste, jo, dobrý, já jsem mi to přišel, že zmizel. No, kam zmizeli, ty jo. Save, jo, oni se vyludí. 25. jo. 27. vy to vůbec nestíháte. Že jo, ale jich je tam víc, takže já potřebuji, aby vy jste šli sem. Jste šli taky sem, ale to rychle. Ježišmarja, no to bude nervák tohle. Protože, jako upřímně, jo, jdou sem tyhle, no, což nám teda pomůže tak trošku. Nemají žádný bonus, což je super, ale mají asi lepšího lídra, co? 3-3-3-3. A nemají, my máme možná, ale máme si jeď zase u něj lepší a nemáme vůbec dobrý u něj manévry. To má ten nejlepší lepší, ten anglický. Když vy teď stojíte, bože můj, co to zas? To umělá inteligence občas fakt štve, no. Jsi až třetího, Ježíš Maria. Ty jo, proč tam nejdou? No to je taky paka, ty jo. Ježíš, já tuhle válku nesmím ale prohrát, to by bylo hrozně propad. Tak, jste drž. No konečně tam jdou. 11. Do 11. pojďte, udržte se. Oni mají mnohem větší ztráty, naši, než jejich. A jo, pojďte, 9. ty tam přijdou první bossy, potom přijdou další.
Tam už tam nejdou, no, tak to je super. Ale teďka tam přijdou ty 11. tam budou. Pojďte to stihnet. Jo, jsou tam, jsou tam. Tak nějaký boost morálce do 17. Ty tam zase nejdou, no to je super. A už tam jdou zase, takže tam budou 20. no tam budou pozdě. No ty zase tam nejdou, to je hrozná ta umělá inteligence. Za chvilku zase se zastaví, že si řeknou, že ne. No teďka tam přijde 11. už tam přivalí, protože už to vidí jasně pro nás, no. Tak tohle byla hrozná válka, to jsme málem prohráli, no. Tadyhle tu bitvu, to jsme si nemohli dovolit ani. Já nevím, proč nejdete tam, vy byste mohli dorazit, i když má takhle málo morálky. Tak. Příživníci tady odkud jste, z Foix, no to je super. Tak vy už tady vymlaďte, prosím vás, Francouzi. Ty jo, tak tohle bylo těsný. Bylo fakt tak hrozně těsný. Já už ty bitvy nemůžu, protože to mě vysilují. A podívejte se, manpower je na nule skoro. Upí, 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 upí. Tak prosím vás, kolik je tady 14, no to je docela dost a pojďte sem, oni půjdou někam, některý na loď a některý jdou sem, což je moje výhoda, to bych mohl využít pro vás, kdyby bylo chytřejší, jak tam jde taky. Ale já, no to čerství jednotky jo, ježišmarja. Kolik, kdy tam budou, 22. já tam budu 15. augusta. To nevím, ale mohl bych je vymlátit tady ty a čekat jenom na ně, oni by měli ohromný mínus, protože se budou, jo přesně, oni budou mít teďka ohromný mínus, sem přijdou tyhle, protože oni se vyloďují a to mají myslím mínus 3, takže to by se mohlo hodit, co to je, ježiš jo, 75 diplomatické, jasně, ne, boost, co tohle, a interest, jasně, a zatím 0, takže v pohodě, takže, redukuju to tak trošku, tak daně nejsou, ne? Bych řekl, že to by mi hodně, jo, nejsou, dobrý. Tak oni to vzdali teda konečně. Tak já potřebuji tady to vážně vylepšit. Jak je to tady s nima? Tady to území 78. Pořád to je kolik? To je hodně proti tomu a stovka nejíze, protože to je pod tu nabídku. Tak, samozřejmě, tahle válka, já už jsem nesmím dovolit, aby se sem znova vylodili nějaký velký armády, protože já už bych to neumlátil, protože vzhledem k němu manpower by se to ani moc nedoplňovalo. To by bylo špatný, no. Vy tady stojíte, to je taky super teda, to je pomoc jako nejlepší na světě. Co to, že mě jenom nemáte tak rádi, armaňák. Jsem u vás měl toho, ne? Nemám. Já jsem si, že mám u vás to, co zlepšuje vztahy, tak ne. Tak, samozřejmě mír by to už chtělo konečně. Granada ještě existuje, jo. A už ne, už za chvilku už ji dobijou. Tak, tady jsou nějaký války mezi muslimama. Konstantinopol ještě je. Československo, tak jak vy. Pořád prohráváte 0, je to jo. Mě by zajímala ta válka, protože ona je nějaká velká. Podívejte se, no mimochodem tak pro vaše to. Tak podívejte se, takhle jo. Takže, Československo, tady společně tady s tíma. A tady to tam není, o to by možná vyhráli potom, ale Československo proti tady tomu, jo, všemu. Tak což jako pěkný to je, no, ale myslím, že to nedáte. Tak, soudruzi. Tak jo, vy mě tady vymlaďte, to bude super. Tak, už by tady neměli mít skoro potom žádnou armádu, 54 bonus, OK. Tak. No. Tak tohle bylo jen tak, tahle válka, no. Tak jako, teďka jsem málo už zase prohrál, což ukazuje úplně tu nevypočítatelnost toho. Tak, já se teda budu muset, já se radši zvednu tu stabilitu. Ještě pro jistotu, i když to asi není nutný, tak... Jo, dobrý, já bych na to málem kliknul po druhý. Enficity, Settlers, to mě nezajímá, to zatím nic nekolonizuju, samozřejmě kolonizovat bych mohl. A rozhodně by mi to pomohlo, no. Short ekonomika z nich je dobrá, co to je? Kolonial, to není... Fokus. Co to znamená, jakože jim dám military focus? Jo, jaký budou mít, tak oni budou agresivní, ne? Jo, všichni budou... For all subject budete agresiv. OK. Jo, jste agresivní, tak super. Tak. OK, teďka se to v pohodě držíme, takže se stáhneme zase do našeho území tady. Musím dát pozor, tadyhle nějaká jenom to blokuje, nějaká malinkatá... do obchodní, malý obchodnický loďstvo, který vlastně mi skoro nic nedělá. Já zatím to tady v pohodě držím, mě jde jenom o to, abych prostě tadyhle to měl a potom váleční reparace jsem ani sem nedával.
Jasně, no tohle ne. Jo, dával jsem válečné reparace, ano, tak kdyby to bylo bez nich, tak by to vzali. Ne, pořád by to nevzali. Ale váleční reparace by mi dali hodně peněz. Jo, 10 na 10 let, 10% z jejich ekonomiky, což by se mi docela i hodilo. Jak baví. Armaňák pro vás prohrává to, no, Foix s nima. Autonomie. Jo, ta autonomie, ta je hodně zajímavá, ale teďka to nemůžu pořádně ukázat, protože tady žádný území není zrovna, který by bylo nějak dobře na tu autonomii ukazovatelný. Tak, tady všude mají kor, jenom oni. Tady není jakoby žádný, že by třeba na to měli kor, ty Maďaři nemají. Ale už prohrávají, no, to je špatný. Oni budou podle mě ty Rakušáci něco chtít asi, co? Oni mají, ne, nemají na nic z nich kor. Co ve válce, takhle. Jo, se to už přidalo i Uhersko? Ne. Jsou samostatní válce s Uherskem. A ty Uheráci, že prohrávají, jak se to říkám, ty jsou ve válce proti Československu, co? Jo, jsou ve válce proti Československu. Tak, samozřejmě já bych s tím Československem uzavřel spojenství, protože se mi to bude hodit, takový spojenec tadyhle v říši. K to vůbec s volbou, tak jo, někdo dokonce volí pro Československo, jej. Tak, oka. Oka. Tak jo. Tak, teďka musíme čekat, až to dobijou, takže já to zrychlím zase, ale musím dát bacha fakt na ty jejich floty, oni připluli tady z vzduchu, a co jsem vůbec nečekal, že by takhle vůbec plouvali ten do toho Středozemního moře, no. Tak zmýlil jsem se hold. Tylo, už by to ten mír, oni mají, když se podíváte na tak oni mají mnohem větší ty var exusion, což je vlastně, že se jim tam potom víc budou, ty obyvatelé budou víc nespokojení. Což je pro ně jakoby špatný, hodně špatný, jo. Lost jsme tady prohráli nějak, my jsme nějakou prohráli, jo. Jo, to byla ta první, to byla ta jako historická už Azincourtu. Tak lost, lost, won, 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 lost, lost. Jo, vedem. Defense, uchránili jsme. No, když budeme prostě držet Paříž, tak oni nevyhrajou a my budeme držet de facto teďka furt a počkáme se, jestli nám navrší to vítězný prostě ty pointy. Tak, nějaký tu ne. Portugalska, nějaký nebudete zrušit vztah, to mi je celkem jedno. Jo, daj všechny give up, jakože vezmou, nebo jak já do gift up all. Oni mají nějaký klejmy na ně? Na, jo, takhle, jasně, oni mají na Picard, jo, takhle. No, to je zajímavý hrát to tu Anglii potom, že ona se to pěkně, když to udrží, tady vyhraje tu válku, jak potom je to těžce porazitelný stát. Morálka nebo Sergeant Prestige Forward to Glory, jasně. Tak, oka. Stavit pořád nic nemůžeme asi za budovy. Co tady? Nemůžeme, no. Misionář to nic. Autonomie to je všude takováhle, což jasně má smysl. Change kultur to dělat nebude. Zbytečný. To by stálo 150 diplomatický síly, což nemůžu si dovolit. Tak, náboženství, samozřejmě katolictví, chevalier. Koukal jsem se tu nový nějaký jednotky, ale to je jako, nevím, nějak mě nezaujali, ani jsem neviděl teda jejich vizuál ještě, ale nějak nevím, nezaujali mě. Tady je ten France Army. Protože mě zajímá, jak budou vypadat ty jednotky těch technologií Eastern, těch východních. Vy jste západní technologie, vy jste pořád západní. A vy už jste východní a vy jste západní pořád. Ale prohráli jste s Brandenburgem, ježiš, ztratili jste Niedersachsen. No to pro vás není moc dobrý. Jste taky despotická monarchie. Já jsem měl možná hodit jinou monarchii a každopádně jsem to neudělal. Jak si můžete všimnout, to, jak se potom přejmenovávají ty provincie, jo, že Krušné hory, teď se jmenuje zase Lisovací zámek, což nevím vůbec, protože je hrozně vtipný. Lisovací zámek Zempeln, to se třeba nechává jméno, ale třeba zde na sever jsou hodně ty provincie dobře přejmenované. Tak, já se podívám, jak dlouho nahráváme cca. Což teďka nevím, no možná, že tenhle díl bude kratší, možná trošku byl delší, já vůbec ne, já jsem to, když se nastavil čas. Každopádně chtěl bych uzavřít ještě ten mír. Kolik mi tam chybí? Mně jsem teďka nic nepošlo. Kdybych nedal ty váleční reparace, tak byste to vzali? Ne, pořád ne, proč? Čekaj, tak já chci všechno tohle území, Kalibut, Kalé. Tak jo, kdybych jim nechal Kalé. Kaliburg to je kde, jak se jmenuje, jo, to je Kaliburg, aha.
Tak by to vzali a kdybych jim týka hodil ty váleční reparace, tak co? Tak by to ještě pořád vzali. Tak já jim nechám kalé, protože to bylo i tak v historii, prachy nějaký by se mohli ještě hodit navíc. Ne? Už ne? Tak ne. Tak ne, prachy navíc nebudou. A tohle by vzali, takže OK, takže takhle je mír. Mohl jsem ještě vzít to kalé, ale mě se nechtěl už moc čekat. Anglie ztrácí prestiž. Jo, OK. Dostal jsem 20 agresivní agresivní tým, agresivní, jak se to jmenuje zase, ježiš, můj anglický skill, agresivní expanze, už vím. Tak jo, super, máme teďka ohrom, budeme mít hodně peněz, což má Francie vždycky, jo. Musím vybrat rivaly, takže rozhodně Burgundsko. OK. Tak a ještě ten poslední, to bude Kastilie, ne. Aragon taky ne, spíš to Rakousko, rozhodně Rakousko, protože to tam bude mít to Československo. Samozřejmě s Československem teďka uzavřeme spojenectví. Protože rozhodně, ovci, ne, jak to že ne, ježiš, tak můžu počkat, můžu sňatek, jo, takže Royal Marriage, a potom se nima uzavřu spojenectví, takže to na tohle se ještě počkáme, takže great, ok, ok, tak offer alliance to vezmu 30. oktobra, to chvilku počkáme, pročkáme ten měsíc, too many diplomatic relations, já vím, bohužel, ale potřebuji nějakého spojence a těch vazů se budu zbavovat, sorry, ne, sorry, ne, support independent. No ne, to děkuju, to teďka ne. Tak, oni se vybrali jako rival papežský stát, no to je dobrý, no. Oni ty vazové, myslím, že mezi sebou taky můžou válčit, mi to moc nevadilo, kdyby nějaký byl silnější, protože když bych ho anektoval bych rovnou víc. To bylo Kastýle, ježiš, jsem mohl vzít, jsem, ale vám to rozhodně vezmu, to z tu Royal Marriage. Jo, rivaly, vy už jste, a to byla, nevím, jestli to byla Kastýle, nebo nějaký ten, možná to bylo nějaký jen ten vazal, co má podobný erb. Tak samozřejmě máme tady spence, takže se podíváme, jak to tady vypadá v Čechách, no, teda v Československu. Jsou na tom docela dobře, mají jenom 5000, no tak to nejsou moc dobře na tom. Tu válku jste už skončili, chlapi? Jo, ještě dalšího spence, co bych si chtěl, to by byl hrozně frankfurtský ten, Frankfurtská unie. Ano, oni by taky spojené vzali, takže jsem se spojil s dvouma státama, co jsem vytvořil, takže je Jupi, Frankfurtská, a ty mají 16 000, no ty jsou úplně nabustovaný, jsou hustý, jsou fakt hustý, se budou hodit proti Burgundám. Takže, tak to bylo asi tak, co byste se mohli, co jste dneska mohli vidět a děkuji, že jste se dívali a na shledanou příštího dílu, na který se